Teďka tady bude lepší, ta čestá upgradenutá. Dvě čestý, chlapci. Dvě? 22, tak, já to jdu otevřít a... Ten pěkný. Strongbox je za stovku. Jak jako za stovku? Modrá! Co to je? Mám zelený kladívko. Zelenou pištol. Dva luky a další nějaký necklace, OK. Co tohle? Jo, takhle. To si děláš prdel, ne? Kámo, tohle je mise? Na mapě Warcamp, na obtížnost Recruit a dostaneš za ní speciální čestu, když ji dokončíme s Abduction, no. Což znamená, že když sejmou nějakýho parťáka, tak už se nespawne. Mm-hmm. A náhlá smrt, když tě sraž zají na zem, tak chcípneš. Ale máme, to tady. 29, 24, 21. Lepší kuše. Ale co znamená to stamina? Teda. Stamina, to jsou ty tři štíty na ten blok. Jo, takhle. Super. The stone is so near me because it's... Aha, takže nechci, tak to je trinket, počkej, jako si mám tady kurva, power. Kurva, všechno normál. Mám novou bjokovnici. Critical chance a tady máme... Fetish of nebo... more, já mám moru fetish na férovku. Velice hezký. Tak. Kuši si vezmeme novou, či ne? Takhle je nejlepší teďko. Tohle vyšší rychlost útoku. Tohle to si nechám. Necháme takhle. Tohle je tutově lepší. To je to sice je lepší power, ale nedává to staty. Já se jdu zkusit něco ukovat, jestli mi to sežere itemy, tak vám aspoň řeknu, že to fakt žere itemy, jo? To nám řekneš? Teda? Jo. Takže já jdu salvage note. No. Kuši, kterou nepoužívám. Pistoli, kterou nebudu používat. Tohle taky ne. Tohle taky ne. Tohle taky ne. Tohle taky ne. Salvage. Jako celý? Aha, to jich tam musí být, aspoň jich tam musí být celých 9? Ne, to musíš držet. Myslím, že... Držet? To jsem dostal hrozně málo. Dostal jsem jeden weapon part. Čau. A 7 scrapů. Hezký. A on se tady nic neudálo, tak já jdu dál. A teď jako bys to musíš něco ukovat, ne? Jo, a tady se, jo, a tady... Ty vole, takhle to funguje. Tady dáš template nějakýho itemu. Ty vole, potřebuji 10 věcí. Pistole a pak musíš dát scrap a weapon part. Ježiš, jak to funguje. Tadyhle máš pak ty prášky. Tady můžeš rerollnout statistiky na zbrani. Upgradenout zbraň. Přesnou zbraň. Selviče, jakože to rozeberu. Ale no samozřejmě. Vlastně. No, rozeberu všechny tyhle sračky, ne? No, tak jdeme asi na další, no. Jako tady z toho už nic nevytáhnu. Tak, Pravomír do Kurev, díky za 50 korun. Proč mi to kurva připomíná boj v kostele svatého Cyrila a Metodě, jak senátskovské krysy probíjeli k československým hrdinům? To je vocas. Dave, díky za 66 korun, tam je to bílý jak na party Ku Klux Klanu. A Štěpy, díky za 22 měsíců. Čere, chcete Twitch mod, jo? Twitch mod or oh, Riot? No. Dobře. Já se jdu podívat, jak se to dělá. Twitch. Username. Agraelus. Connect s Twitchem. Tam si jakoby každý dá svoje, ne? Ne, nedává, protože to je jenom na jednoho, což je na píču. Okay, je to připojený, no, jako tady Agraelus je připojený. Ale já vlastně nevím, jak to jako doprdele funguje. Dát z tebe. Disconnect from Bauchich, jsem tam. Are you sure about that? Protože to funguje jenom na jeden chat, ale tak můžeme to zkusit na všechny, no. Jako, uvidíme, no. Jako víš, co to jde o to, že když třeba člověk přijde, ale jakoby, čety, ale co má vůbec vás... chat jako dávat a takhle? To je nikdy no, nevím, hashtag, co má dělat. Hashtag AB. Ideálně hashtag AB. Jo, se to zobrazí no. A pak tam je, jo, jo, a tady jo, ještě, jo. Když dáš options, gameplay, tak úplně dole máš čas mezi voutama, 30, vote limit, 45 a takhle. To bych nechal na základě. To bude asi stačit, ne, na já, základě. Já bych dal, ať hlasujou třeba jenom 30 sekund, ať na to mají 30 sekund, ať to tam nevisí půl hodiny. Že? Twitch vote time limit 30 sekund, dáme. Jo. Takže 30 a 30. Jo, 30 a 30. Okay.
Až se to zobrazí na obrazovce, tak budete vědět, co máte spamovat, čili, OK? Teď záleží jakoby od koho to bude brát, jestli to bude brát ze všech streamů, nebo jak ale to bude dělat. Ale nevím, že to bude brát ze všech. Nej, podle mě to bude brát na hosta té hry. No počkej, ale napravo dole máš napsáno, že máte napravo dole, že jste propojení s Twitchem. Jo, vpravo máme no. propojení. No, to máme všichni, takže jsme tam propojení všichni. No to znamená, že v každém chatu nám budou spawnovat monstra, čili budeme mít 4x monstrum, protože si to aktivovali všichni 4 debilové, páč jsme všichni streameri, no. To je bomba, no. Tak to abychom na to šli. Tak tam něco rybní, vůbec. To dej na rekruta a nepřežijeme první 2 minuty, vole. Jako takže oni nám jako můžou i boostnout životy a takhle, že jo, jenže tvoje samozřejmě, že to neudělají ty teplouši. Určitě jo. Tak se na to bude fungovat na všechny, no, uvidíme. Děkuju, Lopu, no, jako, no, ale u mě to vyřešíme no. tak, u mě to vyřešíme úplně elegantně. Jakmile mě začnete srát, tak tam naperu takový sub only. Sub only, že se toho všichni poserou, ale. Anakin Skywalker, díky za 6 měsíců. Mléčný výrobku, díky za 6 měsíců. Doufám, že uděláš odhalení remaster. Ne, no, možná 60 fps. Dobrý, no, abychom nezjistili, že to funguje jenom u mě teď kontrole. Tak to poznáš, jo? Cartman píše, sabové, až bude hlasování, jo, musíte hlasovat, jinak ban. Cartman tyhle se snaží tu volební účast normálně prostě potahat. Budem jim dávat debuff, ale u mě už to píšou, tak to by jelo. Kobro, vole, ty zase pálíš cigáro, co? Ne. Ne? Šmáro. Kobro, ty je konzumuješ jako prostě nikotinové výrobky na stream? Ano. A jako co si z toho odnesou děti? A ještě jsem plešatej, já mám na streamu nastaven 18+, to je jejich chyba. No a ještě sami jako sport do stránka, no. Ty vole, Monka S, já čekám, až přijde to první rozhodnutí. A kurva! A je to tady. Komu dáme podku rychlosti? Twitch, ABC. No tak kámo, vyvoutujte, čere, mě. Mně. To se můžeme srat. Hashtag A, hashtag B, hashtag C. A, C, D, E, vole, ne B, ty kokot, vole, tam píše B, vole. Jak ještě ono tam není Bčko. Já jsem Dčko, píšte všichni D, ty kokot. Já. A tak to jdi do prdele, vole. To můžu vysrat, vole. Je, já dostal potionku úplně zadarmo od Twitch chatu, díky kluci. Tak to je mrdíčka, ty vole, já budu dostávat samý dobrý věci. Takže myslím, že ty mrtví, vole. To je v pohodě, my to zvládneme bez toho. Díky, že za ty Dčka, ne asi vole. Jenom někdo tak špatný, jaká je Vojta, potřebuje heal zadarmo a tak. Drž píču vole, bež brečet, jaký staty já tady zahraju s těma potkama. No to máš pravdu, no, když máš boosty, tak jako. Ty dám Madmonk, ty vole. Co to kurva? Gunline nebo hoďobe. Do píči. Co to je? Ty vole. Zapka s rotačákem, prosím. Já nevím, co je to Ačko druhý. Ačko nebo Bčko. Ne, to Bčko, to je ten s tím plynem, Ačko že jo? Nebo Bčko, no. Hej, jakmile se tam zobrazí ten enemák, co dává to ty tornáda, tak to je jasný, co budou házet. Ty vole. A týpek tady v chatu u mě, jedná rovinu, prostě hashtag D, ty vole. Hashtag me too. A je tam, ty vole. No fakt, že jo, spawnuli jste čere, spawnuli jste cápka s rotačákem. Jste na sebe pyšný? Vám, že jo, chat. Kurva, ještě není mrtvej. Ho potřebuji trefit. Se to rozsvítí vždycky. Dobrý už je, vole. To bylo rychlý ty hlasování, tady je další, no. Ty vole. Cože? Dobrý, no. Záda další. Tak se musíme pohnout, jdem. Ježiš, to jsem Magor s rotačák. Ne, to je Plane Master. Tyvole, už tam hlasou. Ne, asi. Guns Blazing nebo Hold Your Breath, další ty vole boss. Guns Blazing. A to není boss, to je jenom ten silný animák, jo. Nebo tak. U bossy to bude horší, ten vout. Jasný, no. Pojď ho kýpnout. Ne, čau. Tyvole, zase stoky, kámo, to už tady bylo. To bylo v jedničce. Tam jsi v těch kanálech. Tam si pamatuju, že jsme dělali si prdel z Václava v těch kanálech a nevím ohledně čeho to bylo konkrétně. Už jsou tady vole s gasem. Jenže ono to je těžký si pamatovat všechny ty streamy, kde jsme si dělali s Václava prdel, protože to je každý stream, kde je Václav.
Je tak napadá, když vlastně dáme kratší volt. Guns tak... blazing je neomezená munice na tak chvíli. Tak to nestíhají napsat, že jo, většinou, já nevím. Ne, o to nejde, já jsem chtěl říct, že když máme kratší, tak vlastně je možné, že ta hra nám to bude dávat častě, tím pádem to bude pro nás těžší. Ne, jako Kobro, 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 slyším brečení. Nebyl si tu lékárničku, dáme na brečení. Treasure Hunt, hej, co je Treasure Hunt, to chci vyzkoušet. Co jsi říkal? Tam je lékárnička. Takže hrant je nějaká ta krysa, která má baťůžek a musíš ho zabít, aby si nejde. Jo, jasný, jo, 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 i tam je, ne, nebo něco takového. Krysu s baťůžkem, kluci, děkuju, děkuju. Hezky Ačko, díky, čet. Čere, čere, čekejte, teda, hej, hoši, čekejte, jo, za 10 sekund, někde tady bude krysa s baťůžkem. Potřebujeme ten loot. Tamhle, nebo co to je? To není krysa s baťůžkem, teď ještě není konec hlasování, ty blbče. Nula. Ale se stejně plešatej jako tamhle, běží, běží s tím baťohem. Mami. Jich tady víc, kámo. Těch krys je víc s těma baťohama. Potřem, ty kurva. Potka síly. Tyhle surky. Tyhle tyhle ty malý mrtky, to bylo v Golden Axe. To je dobrý, ty vole. Kámo, tady... Kámo, čumkolik je tady najednou heal. My ho nepotřebujeme prostě, vole. No. Twitch mod, easy mod. To je dobrý, tyhle Twitch chat nás vůbec nezmrdí, takže to je pohodlý. Komu dáme bombu? Jasně, že Vojtěchovi, vole. Teďka mám konečně pocit, jako kdybychom to hráli fakt na rekrute. Jo, najednou si stěžujete, že to je teďko moc jednoduchý, no jasně. Jestli tyhle ovšem, počkej, až tam přijdou dva bossové, nebo něco za sebou. Počkej, až chat bude vybírat bose. Zatím ještě nebyla žádná pořádná horda ani boss, takže já bych držel hůl. Ubul se neměli na výběr a museli tam dát dva bose prostě zaraz. Fakt jo? Že tam to bylo jako, jo. To beru. Museli, chudáčci. Tadyhle díra, když tak, hele, když tak. Museli, ne, asi to je musí strašně bolet. Assassin, ne, co Assassin. To, pravo, je Assassin. Dostal bídu. Hezký. Že tyhle misi mi přijde, že jsou i lepší FPS, kam. Protože jsme v kanálech, no. No, právě, no. Jako jediný, co mě sere, je, že když je to hlasování takhle častý, tak to víceméně zabije... Trpaslíci. Tak to víceméně zabije Twitch chat, protože v něm nebude vůbec, ale vůbec žádná konverzace celou dobu, že jo? Najednou vyhra... Je tam jediný, co tam bude, bude ABCD, to je prostě furt dokola. A tak ale trpaslík dostane potion. Ty vole, já už prdel, jak to, že potion ty... No tak můžeš, no ty jako potřebuješ. Díky. Abych to dal tak, že dáme vždycky jednu misi s Twitch chatem a pak dáme jednu bez, protože... Hej, aby to nebylo taky zmatený, jo? Před další misí a nebo bych dal, ať je to, ať jsou del, ať je delší čas mezi hlasováním. A právě každých 30 sekund je fakt hodně, no. No, vole, a kdo mi všechno říká, ty slyším brečení. Protože jsem nevěděl, co to bude dělat, ty gančo, vole, ještě jednou mi něco řekneš, vole, dojedu tam, sednu do auta. Na který pojď. Nemám řidičák a se jim util. Dělej vole, pojď počkej, ty vole moment. S tím kloboukem. Čas mezi hlasováníma, hele dáme to na 75 sekund, ok? Kolik na 75? 75 sekund, to úplně okay. Dole no. Nevím, to bude změnit teď, no vidíme. No jako asi by se to mohlo změnit rovnou. To dostane bombu, všichni bombu máme, takže jich nepotřebuje. Ne, asi máme toho tolik, že to nepotřebujeme. Včera už nám nic nedávejte, díky. Ne, asi díky. Pokud mají uživatelé v chatu BDTV, tak si můžu zakazovat bratisky ty hashtagy. No, to je pravda. Podem, že se troje dveře. Panové, má... Já dostal bombu a teď já už jí mám, vole, tak dík chat. Hele, tady je divný shooter, tak jsem ho zmáčknu. Jo, otevřelo to dveře, jdem. Bomba. A tak proč je 0-3, jsou otevřený dveře? A to nejsou tyhle ty, to jsou tady tyhle ty dole. Aha. Píči, zase kokot se sekerama. Vypadni, gadžo. Je, co to tady máme? Or is that the bomb? To nic není. Kobro, dělej něco. Já nevím, jestli jakoby... Jako co? No, protože tady jsou tři kameny a zmáčknu ten prostřední a nic se nestalo. Tak ne, a Bauchyč ho zmáčknu znova, to je genius. Ne, já ho nezmáčkl. Něco se otevřelo, ne nikde? No, tak ty prostřední. Nahoře? Já se dívám. Jejda. Do píči, jsem chycený. Jdu. Dobrý. A jedny hele, teď zmáčkněte ještě... Co pak? Jedny máme.
Jo, trojúhelníček s čárkou. Trojúhelníček s čárkou. Hej, hej. Jo, jo, open. A zatím nevidím, musím skákat. A zatím je... Kobotnice. Já vidím, dávám. Jo, to vpravo. To jdu zmáčku, jo? Jo, jako dole, zmáčku. Ty vole, já jsem myslel, že je tam kobotnice. Teď je v tomhle světě proč ne? Pojď, jdeme, jdeme, jdeme. Follow the trail of corpses. Jo, jo, jo. To můžeme udělat. Assassin. A ještě Toxic Master, bomba, no. Tohle je super. Je v klidu, čet nám spawnu jenom dva, jenom má kýde, je třeba. Jste nás nějaký hodný, co se doděje. Jo, no. Tak jdeme, hello, kluci. Ono to začne teprve, ty vole. Jako asi jo, no. Jsme no, tak, ještě chatu. Václav automaticky myslí na hentai, no, slyší chobotnice a hnedka. A? Dneska jsem se díval na jeden novej díl. Jistého anime. Ty vole, no, já nemám poťák do piče, no. Vojta taky, no. Tadyhle co jde, ne, na sudu. Mhm. Jo, vidím, dobrý. No tak jak to odlaste u tobě. Tohle je pohodička ale na rekruta, ty vole, najednou tato kampaň. S tím Twitch chatem bychom měli dávat větší obtížnost. Proč to, vole, kobrovi spadlo? Ne, jsem v pohodě, jsem zpátky, slyšíme se? No jasně, ale jo, jsi spod, bot, no. Tak asi nebou XPky pro kobru. To jako fakt? Ne, to já myslím, že to poje se asi nějak připojí, ale těžko říct, jak to, jak to, jak ti to bude hodnotit na konci. A to tak konečně bude jednodušší ještě. Jako what the fuck? Teď to budem dávat úplně jednodušší s tím botem. Ty jak to říš, že kobra je tak špatný, že ten bot bude lepší. No. Wow, vás, jako, no, o moc horší jako... nemůže. A, asi to bych si tě měl vzít na PUBG, ne? Tam ti něco ukázat. Ne, jo, asi, no, kobro vyhlášel pořádně. Václav hraje to PUBG, ty vole, ho hrál pořád a stejně v tom stojí za hovno. Yep. To neuznávám. Normálně si ho vem a vyuč ho, ty vole, jak mazí ho. Jaj, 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 horda. No konečně. Kluci, kdy jde? Teď mi tohle spawnuje někam pryč, nevím kam, co se děje. Vojtěchu, ty tam máš sub mod. Jo. Že mi teďka přišli lidi na streama. A to můžu hlasovat, tak jsem tady. No samozřejmě, že mám sub mod, protože ty vole i subu je tady hromada. Můžeš to nějak potvrdit, nebo co? Já nemůžu. Teď ne, můžu to takhle, počkej, pozvat do hry. Oh, kurva. Fuck yeah. Gun of speed. Mamma mia, jdeme rychlost. Ne, to je takový to, dá nám Twitch chat fotku nebo enemáka, vole. Já mám joining host Agrelus, tak nevím, bo jako si čekám, nebo co se děje. Jdeš dolů? Pojď sem, dělej. Jako je to private, vole, takže... Podle mě to zkus přes ten můj invite. Jako mi to tady odpočítala, tak já nevím, jestli to mám cancelnout a zkusit to napojit tak to na moje přesto. No. Vždyť to odpočítává. Jo, je tady kobra. Jo? Mhm. Se loguješ, napsal to joining. Okay, okay. Ty vole, tady je díra, smrtvola, mám, musím je dovnitř. Jo, kobra je tady, jo. Bacha, asasin, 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 připravte se. Jsem tu. Okay. Dobře, kobro, tak tam zůstaň, vypadá... asasin za tebou. A tohle je asasin, jo? Ne, dáme to je asasin, těma zelenýma. Lehni. Kruci, jdeme na skluzavku, jste ready? OK. Uj! No fuj. Ježiši, hnedka popravčí tady, jo. Já mám na tohle, ježiš. Ani já jsem mu toho do toho. Ty vole, jak ne, no. Ty vole, ten mi dal dobře, no. Jich tady dost je popravčí, na to. Dobrý, je down. Tak tady jeden plátovej. Já mám amoty, vole. Já release the slaves, nebo hold your breath. No. Release the slaves. To bys ale museli pustit plebs. A release the slaves je pozitivní, ne? No, no nevím, jestli je pozitivní pustit plebs. To je pravda. To zbude rakoviny. Připraven. More potions over here.
Tady je potka koncentrace. Tak. Jebek debek, díky za nový Twitch Prime soba. Skrymex, díky tak teď za novýho. Zasranej Cartman hodil kilečko, děkuji Cartmane. Před dalším týdej pak nastavení větší rozestupy mezi hlasováními. Jo, no, dali jsme to teď na těch 75. A myslím, že to je teďko, nejsou tak často, že jo? Ne, nejsou. Jen tak mimochodem už běží. Dva, pijů. Čekáme. Asasin. Ten dostal jak malý dítě, jsem ho seřezal na hromadu. Kudy tady doprava? Jo, máš sledovat prostě Trail of Corpses. Tady to pojde odpálit, hele. Možná. Jikers, tak to tam jdu. Nebo taky ne. Spíš tudy asi ne, hele. Kurva, co to? Jo, tudy je to pro. Ale já jdu někam dolů, jako kde jste vy? Bauchič, nemůžeš jako schody jen tak slítnout, ty idioty. Halo. Halo. Ah. Díky. Já nemám hemetky, dva, tak to je v prdeli dobrý. Počkej, dám na mě dole. Guns blazing, to je, že máš neomezenou munici na nějakou dobu. Kurva, tyhle jeskyně vypadají dobře. Jo, je to cool. Tahle je čestá, počkej, pojď heal. Jdeš mi prdel. A jak mu to ten kobra stýl, no. Mám knížku, vole. To já nechci, vole. Odhoď to. Guns blazing. Tady je ještě jeden velký heal. Ten si vezmu a Bauchičovi nechám jenom ten potionek. Běží. Střelej! Tornádo za náma, pak pasy. Ježiš. Ale žádný tornádo, prosím tě. To je tam. Ty pičo, fakt, že jo? Dobro, utíkej. Skokej! Proč jsme vepředu od nich? Protože za náma je tornádo. Ale máme ritual site. Dobrý, jdu. No dám. Musíme vyrušit rituál, já se zatím dílnu. Jdeme vteřinku, já tady jenom doma, co budu. Tak. Killer Pau, díky za 5 měsíců. Steel Boys, díky moc za 2 měsíce. Děkuju. Červený co? Zelí, díky za 22 co? Dlouhých měsíců. Děkuju moc, slečno. No. Zabili Kennyho, díky za 100 bytů. Dneska parádní stream, užívám si ho. To jsem rád. Vydržte mi chvilku. Tady bude takovejch tornád. Jdeme si zalítat, no. Čere, díky, že vás dneska dorazilo tolik, doufám, že si užíváte Vermintide 2 s partou. Na příští, misi vypneme zase ten Twitch chat, aby tady nelítali furt ty hlasování, aby jsme mohli pustit plebs na standardní Omega Lulu Club spamování. A je. All aboard the wild ride, to je novinka. Nejhorší je Bloodlust, až to potom všichni krvácej, no, tak to si všichni vyberou hlasování. Už jsme tady všichni. Já nevím, zkus. No Bloodlust je, že no, tě jednou hitnou a jdeš, no. Ježiši, ty tornáda, kámo. Ale uiii. Ježiši, vole. Maria. To prdele, mě to vcucnulo. Hej, co s tím jako... Musíme vyrušit ten rituál, takže pojďte dovnitř asi. Do toho kruhu. Okay. Jo, držte si uvnitř kruhu, jasný. Jenže zároveň ty vole, to je kyselina. Jo no, jenom asi okolo hele zkus. Jenom musí, jenom po tom prstenci, no. Plus do toho tady jsou ty tornáda, krysy a kyselina uprostřed, takže dobrý, no. Ale musíme to vydržet, oni už jdou. Tak jo, tak pojďte. Chytle jeden. Jako tenhle Vermintide 2 mi přijde fakt jako Left 4 Dead 2 v tom smyslu, že vyšel krátce po jedničce a prakticky je to to samý, akorát o dost lepší. Já si myslím, že třeba pro mě skoro je to hlavně větší zážitek, protože jsme nehráli předchozí díl, že jo? My jsme nehráli, no. Jo takhle, no, tak to jo. Ježišmarja, no.
Blessing of Regeneration, no pojďte vole, Blessing of Regeneration. No ono, nikdo ti nedá vole na Twitche tu regeneraci, no to se už se. Právě, no. Ježiš, Hookmaster, hej. Kundo. Dole je, dole je. Gunmaster. Jo, jo, jo. Kadám se do něj. Nahom. Umři do hajzlu. Proč nechcípneš? Václavé problémy tam. Mám jedno z toho skopím a... Ano, prostě odmítá umřít. Tohle vykrývá to vykrývá. Ah, oh, shit. Oh. Mám ho. Dobrý, jsme za půlkou halo. Toho kruhu. Halo. Vidím. Jo. Ne? Kámo, tyhle, jsi musel odhodit toho píču se. Ne, Gunmastro! Píchá mě! No tak ať tě píchá. Ty chlapi, se mi to nelíbí. Ty vole. Tam skoro jsme... Ty to regenerací do hajzlu čete. Uj. Máte ještě někdo hapta nebo? Nemám. Dobrý, on mě řízne ty vole, když tam od něj někdo skočí. Bomba. Tady to hoří, vole. Tady hoří, vole. Dávej. Díky. Gunmaster. Mám ho. Ty vole, jsem spadl dolů, jebe ti. Poskory. Pojď zpátky nahoru. Posledních pár sekund. Halo. Halo. Ne, nech toho. Halo. Jo, ty jsi mrtvej. Sorry. Je to doma. Nice. Tak, rituál. A teďko je čas drhnout, no. To je super, no. Kudy má? Je tamhle. Bridge of Shadows. To pič! No, dobrý, no. My jsme dostali dobrou bídu. To bylo, no. Už jdu, vole. Dobře. Tam pak musím k vám dostat. Jsem bodlej, vole. Dostal jsem bodák. Kobra, je to na tobě. Šlás. Tak se jsme piči. Dobrý. Stříká, dobrý. Dobrý, už poplácel po zadku Agrela? Mě tady bodá, vole, debílek jeden. Jo, jo. Tvoj debílek jeden. Dobrý den. Tak, tohle se už zvládnem, to bude rychlá uniková cesta určitě. Teď jenom vypadl. Level 5 dostaneme, to bude sweet. Já mám elixir síly, jestli před náma bude horda, k nějak tady prvního a ho loknu. Mm-hmm. Ne, dobrý, už je tady waypoint. Ještě tak táhnu sebou jeden tom. To je dobře, bou extra XP. Hej, halo? Hej, no? Co ten internet dělá, normálně? Kámo, on nedostane XP na konci. My jsme 5 metrů od finiše a on nedostane XP, protože je bot. Já na něj počkám, tak... Jo, tak na něj počkáme, dobře no. Jsem doufal, že to vyzvedíme. Já to autučko na kopu do prdele skurvený, ty vole. Tak jakože v Aši, no, tak... Ty vole, místo, abys byl rád, že v Aši vůbec máte internet. Ty zavří čabajku. Ty vole, jako ten první Vermintide mě docela omrzel, jako hlavně kvůli tomu kombatu. Tady mi to přijde, nevím, tady mě to baví o dost nic. Fak jdeš už, kobro, fofr? No, jako nemůžu, že jo? My ještě dostaneme vole. Mě to nenapsalo. Teď mi to droplo, vydrž. Ty kokos. No ale pořád jsi tady s náma, to je důležitý. Kobráš teďka leftnul tu hru. Já jsem je glance blazing, tak můžu třeba takhle hezky do Halleluja. Oh, jsem to teď je poslal invite snad. No, už se no. Žehneš. No. To je Kobra prostě, taková typická pijavice. My celou kampaň zandáme a on se připojí na konci jenom pro XP. Jo, pověš mi o tom víc, holohlovej. Náhodou už tam má jako takový malý chlupky. Jsem to kluci. Tak jdem, tak zitu, no. Počkej na mě. Dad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 
On už tam má takový malý koupky. No. Něco podobného, jak já mám na koulí, když se mohli být. Ježišmarja. Druhá mise. Pocit to byl podobný, když jsem to hladil. Ale dostal jsem asi full XP. To dobrý.
Pětka. Yes. Je to tam. Nice. Talent pointy. Mm. Verinice. Ty vole, většina normálních her má první mise jako ty jednoduchý a pak vás teprve snaží odradit. Tady to novou? Ale to budeme mít zase lepší bednu. Are you sure about that? Okej. Okay. Máme no. Modrá bednička. Konečně. Oh. Kámo, teď jsem kobra. Vzal kobro. Aha, kobro. Kobro. Jako nevím no, ale tohle to mi přijde silně podprůměrný výkon. To si děláš prdele, 0-0-0-0-0-0-0.